Prometheus, dík za 53 dlouhých měsíců, díky moc, šéfe. Co Amnesia, The Dark Descent, otazník. Tedy se to je stará hra, ale v pondělí budu hrát novou Amnesii, protože ji dostávám, o den dřív. Takže 19. si můžeš podívat na pokračování Amnesie. O 10 let později od původních tvůrců, protože tu Amnesia 2 Machine for Pigs nedělalo to samý studio, protože dělalo Somu. Night City Wire byl hezký, dneska jsem na něj koukal. Na začátku streamu. Na to máš 40 minut. Pohoda. Nelze se připojit k službě Steam. On nefunguje Steam. Teď je na Epicu zdarma. Hades? To si nemyslím. Mně se mě nejde pustit Steam, ty vole. Fuck. Zkusím celý resetnout. To je divný. Tak to zahraj na Epiku. To bych to musel znovu koupit, já to mám koupený na Steamu. A už. We back in this bitch. Hades. Hrát. We go again. Jako triple A her, který vychází teďko v listopadu, se těšíš nejvíc? Tak to je celkem jasný, že jo? Tak to není moc, není moc těžký uhádnu. Já prostě jsem si tu hru musel koupit, i když jsem... 27 escape attemptů. Špekou není za 120 korun, díky šéfe. Možná bych si měl vyspat, vážně. Night and darkness. God's Pride, jo, to je šance, že budu mít lepší, že budu mít epic boon. To upgradeíme. Si musím schrupnout, protože ona teďko zrovna to vychází, že je lorová epizoda. Ještě dříve. Jo, dobře, ale my nejdeme lorem. Já jsem tady od toho, abych zabil Hadese. Responsibility rejected. Going as fast as I can, you hurry up. Kde je webka, otazník? Jsi retardovaný? The door to the... You better not give me away, old man. Talk later. Ta prdel pozná středově. Kde ještě další check, kde mám províst interakci? Je tady. Ta prdel pozná středově. Já vím, že mám pauzu tej media share, relax. Oh god. Supply is on all the desks. Why I'm reviewing lists of air. Takový, ten tady má celkem solidní množství pergamenu. Hail to the king, baby. Wrong desk. The training ahem attendance room. Počkej, už hraje media share. Because I got high medieval version. Records of the often fate, I never the hard length. Oh, come on. Enough, boy. Wrap it up. Wrap it up, boy. At last. But not only were you late. Too lenient. Execute. So why don't you? Why are you stuck? Dobrý, už můžu hrát dál. Ještě show on stream. A... jo, dobrý, už je vidět i song na streamu. Chill. Hoši, teď vám ukážu, jak vypadá podařený run. Udělám to s mečem, doslova s mečem zabiju háda. Vezmu si zase tady z toho motýlka, abych měl 2% bonus k damage za každou místnost, kterou clearnu bez toho, aby mě dali jedinou ránu. A jsem v klidu. Aquaman. To je hudba z té hry, jo. Máš větší šanci, že najdeš rybu. To je skvělý upgrade hnedka za začátku, ty vole. Upgrade na rybu.
fucking fishing upgrade. Nenech se trefit, budou bonusový damage. Ty vole, to bylo těsný. Fish moly. Bacha. Double hit, další 2%. Ares. Prosím, ať tam je legendary Doom upgrade. Prosím, ať tam je legendary Doom upgrade. To je jediný, co chci. Ukáž, pojď, chat. Chat. Doom, Doom. Do prdele. Smolík, no. To mám vzít chaos? Hail to the king, baby. Asi jo. Mariko si zík za 4 měsíce, děkuju kamaráde. Tak. Každý cast ti sebere minus 3 životy, ale následně máš 56 životů navíc, to je dobrý. Dostáváš 300 damage, ale potom získáš plus 85% prachu. Tak to beru. Jenom musím dát bacha na pasti. How does it feel to treat me like you do? Tím všechno clearnutý bez damage. Ale ne. Tak tohle nebude bez damage ani za hovno. Oh, 30 životů za mňamku, to beru. Tady dostanu dalších 25 HPček. Bacha na tuhle past. Stačí přežít 45 sekund, to bude easy. Kurva. Další upgrade životů, to kolik jich kurva budu mít. Jsem se zase nechal dát hit, já jsem retardovaný.
Jdeme koupit nějaký boon, protože jich mám málo. O! Ale beru. Ale beru. Já se nemůžu hejbat. Já zase nekontroluju ty zlatý vázy, teď když nad tím přemýšlím. Chceš ho porazit 10krát, aby si projel celý příběh? Mně stačí jedno. Já ho prostě chci zabít, aspoň jednou. Co to kurva je, chat? Ty vole, co mi zase dalo poškození? Right version. Upgrade meče. Tohle je boží, když máš trust. 200% damage. Štěpán v chatu, co to je za remix, kurva? Držte hubu chat, neříkejte mu to. Jenom 10% za první patro, damage boost je slabý. Sráči. O můj bože. Tak tohle dávám do playlistu. Na narozeninovou oslavu. Get it on. He does it.
Nejde Vojtu stišit a dát nahlas media share. Chat, to jako po mně chcete, abych si ty vole vypnul webku, vypnul mic. A jenom tady nechal vole media share, what the fuck? To neuděláme, já tady musím streamovat. Media share má být doplnění tohoto ranu, chat. Ne kompletní fokus. Jebe vám. Tak můžeš dál streamovat, jenom drž hubu. Chat! To je velice toxické, to není moc XQCL od vás. To není vůbec XQCL od vás. Do prdele, Tana to si zase chce poměřovat péra, že zabije víc lidí jak já. Vivon! Ještě 5 AP. Kurva, ale kde jsou ty upgradey? Chat? Čo ten trust za 300 damage. Jsem tak tvrdý. Co to je běložský rap? Doom damage chat, this loud. 100 damage na časovanou ránu. Oh yeah baby, tenhle run feeluju. Ten build je super, já jsem tak rychlej. Třebuji víc životů. More! More! Zase zlodějíček s bombama. On se sám odpálil. Ale kurva. Hmm.
okej. Dej mi cast Poseidone, prosím. Píča. To kolik jí najebalo? Farmený, to ještě přijde. Dej tam nějakýho mencna. Já nedávám songy, to je media share, to vybírá chat. Takže pokud se vám zdá, že tam jsou píčoviny, tak za to může chat. Tak tohle to je ale jammer. To je old school jammer. Tam poslal další Linkin Park gachi, chat. Tohle musí skončit. Oh, upgrade meče. Gimme. Schválně, jestli chat Victorem intru tohle mel Vojta. Já to vím. No jen chat, teď chytím rybu. Do skundy! Nebyl tady ten song v nějakým filmu? V Bladeovi, no.
pěkný, 2% ke mně. Dvě víc XQCL mod, někdo použil 100 000 bodů, aby vyvoltoval zmrdu se. Okay. Vyšlo nový DLC na Nioh 2, kdy ho zahraješ? I don't think I will. Myslím, že je celý dobrý. Minotaur dostane totálně vyškoleno. Ha, to je kokot. Sejdonova pomoc. Docela fany sledovat, jak si pojí moc poměří loupéra, místo toho, aby dělali svoji práci v propelánu. Ale moderátoři plnějí zároveň úlohu klaunů na tadyhle streamu. Aby se všichni ostatní v chatu měli na čem bavit. Ale no tak. OK, chat, pause champ a všichni. Držte hubu, ještě ne. Hold, chat.
A ten vozejček. Nějaký jam z jednoho z mých kandidátů na album roku a smysmeš. Oho, diabol. Ten cápek, co to naspíval, je absolutní hvězda. Doslova nejznámější panžáby na světě. 20 milionů prodaných kopií tohoto skvělého albumu. Version, teda tohle to nebude klasická version. Stefane, přestaň bejtit ty pleby, aby napsali výkřičník Day Off, kurva. Ty idiote. Minotaur je můj. Dostal dobrou jebu.
To je sračka, tenhle speciál jeho. Ale ne, Leo je tady. Kde je Ardis? No jistě. Ardis má velice rád Lea. Okej, tak. Teďko budu jiště nafarmit pořádný bonusy a můžeme zkusit H10. Jdeš zabít háda, ne háde se, nauč se to už skloňovat. Ale hlavní boss tady z té hry není hád. Já nepotřebuji zabít háda, já potřebuji zabít svýho otce. Ještě ani neviděl, jako final boss je viděl už několikrát. Ale vždycky mě strašně rozmrdal. Něco málo na pivko v téhle hrozné době, P. Myslel jsem tvýho otce? Tohle zní jak hudba, ty vole, z nějakých YouTube Minecraft tutoriálů. Jak založit vlastní server pro pokročilé retardované. Kurva, tohle to jsem měl jako intro v GTA 5. Ok, chat, zapomeňte, co jsem říkal. A zase to je bass boosted, protože takhle to neznělo úplně, myslím. A možná jo, jenom si to nepamatuju. Ještě projít tyhle další chambry, než na něj půjdu, ať mám co nejlepší upgradey.
Vyjebeš si akorát Death Defiance, ale hovno. Vyjebu si životy tenhle run možná, ale ne celou Death Defiance. Jsme šli rovnou na K-Cool segment. Jo, milátko, tenhle ten rok není žádnej otvírák festival do píče. Kde si mám zadžemovat? Stupenky za 2 kila a kolik kapel tam je, to se prostě vyplatí, to je jako slevy v Kaufu. Special boss. Vole, tak tohle z toho jsem ještě neměl. Tomuto se říká Benjamin. Vole, tady je prostě mini krysa a úplně mě ničí. Super air boss, to je plus 50 životů, holy shit, tak to je dobrý. This can get me out of here. Ty píčo, 2D6 ještě, yes! Je to tady samý jammer. Dneska to smrdí kvalitním media sharem. Ráno byl lepší. A ráno tady byly out of fucking nowhere vánoční songy. Jen tak. A já ještě předtím spam Blackpink a nějakých dalších píčovin. Hej!
kill shot, sweet. No, už nám jste něco koupit. Mám málo životů, ty vole, jsem to posral. Tak pojď, otče. Jdem na to, chat. Teď ho dám, chat. Teď ho dám, tohle je ten run. Co? Jak by to mohlo dát takovou šlehu? Má tolik těch skeletonů. Stojí na místě u tohohle. We go again. Ne. To je píčovina, kámo, ono to dej za ten shooter, ty vole. Půl HP, já mám taky půl HP. Dělej na Warrior Within, ho musím dát. Let's go. Let's go. Fuck yeah, baby. Yeah.
Victory. První z mnoha. Takže čas 29. S Bladem. Legendary aspekty. Moje první vítězství. Krev, nice. Co teď? Aha, tady je cesta, jsem retard. Řecko, vylezl jsem až na povrch. Teďka začíná opravdová hra. Co tady ještě teďko bude? The surface windswept. Teďko bude true ending. Bude tady... Bude tady moje máma, no? Tak to je pravda. That thing. That's the sun. O, ano. Slunko. Protože jdu tak pomalu ovšem. Ta prdel pozná středověk. Is this? It can't. Zelené pastviny Řecka. Who's there? To je moje máma. Hello? Pray, who might you be wandering all the way out here? You're trespassing on private property, you know. You must be Persephone. My name is Zagreus and... I think I might be your son. What? How dare! Get out! No, so then you are her. I don't care if you hate me, but I'm not leaving until I get some answers. I never even knew you existed. You died. You died. Those burning feet, they sputtered out when you were born. This sounds effective. I died? I died? What, you mean permanently died? But I'm alive. Oh, gods. You never even knew I existed either. Alive. Zagreus, he... even kept your name. You live. How can this be? You live. You live. Oh, the cruel fates. My son. Mother. Čas uplynul. In short, I beat him, finally, though he did everything he could to prevent our meeting here like this. But there's something he wanted me to tell you in the end. He said to tell you Cerberus is doing very well. Ano, Serbovi se daří dobře. He told you that, did he? That's good. That's good. Though, tell me something, Zagreus. How is it that you found me? To have journeyed all this way, I scarce believe it. Je, Tony Salieri, vítám vás. Díky za gifty, co má pro Kvadise. Pane Wolfba, děkuji. No. No, that isn't it. It's that... You cannot stay here. Oh, ne. You can't stay here. Mě to hodí zase zpátky. Kicking me out. Why? The fates are cruel, Zagreus. You're bound to that place. Same as your father. So they would have us say goodbye. For now. V pohodě, dám si ještě jedno kolo a dáme další pokec. Vždycky, když budu chtít vidět svoji mámu na 30 minut, tak musím projít celý peklo. No, I can come back. I can come back. Now that I found you, he... Maybe he'll just let me come back. You tell him I demand it. And I demand he also tell me how come he,
or for that matter, Nyx, never sent notice that you lived. Olympus is all rife with schemers. But I was so naive to think that they were different. I'll tell him. I'll tell him. I feel awful. I have to go. The Styx shall take you then. Oh, Zagreus. Farewell, my son. Řeka mě vezme back. Won't you come back to me? When you are able, please. Come back. I shall be waiting here. However long it takes. Tvoji prarodiče museli zabít bose každý den, co šli do školy, tak si nestěžuj. However long it takes. Víde, mám tady, že jsem neumřel, jenom si mě vzala řeka Styx. Mother. Jsem back. No jistě, že jo. Tak. Teď můžu pokecat se svým otcem. You are late, boy. Have you any idea what time it is? No. Wait, what? I vanquished you in single combat and finally found mother, and that's all you have to say to me. Nonsense. Don't you think I would recall such an event? You can't be serious. You're going to pretend as though it never happened. She wants answers, same as I do. She demands you let me pass. Silence. This discussion is over. I hardly think this is the time or place to indulge. How many times will I have to teach you this lesson, old man? I know where we can continue this discussion then. Dobrý, takže musím rozflákat znova, protože se mu nechce bavit. I found her, sir. My mother, she's alive and well, and but I just couldn't stay up there for very long. You really made it all the way. To je zvuk, který jsem slyšel při editu Backstrixe, Pogres. Sweet. But wait. She was great. Nothing like father, more like you a little bit, I guess. Though being on the surface, it just seemed to suck the life right out of me. But then you had a little time at least. Sounds like you have unfinished business with her there. You got to her this once. Surely you're able to again, isn't that right? It is. I have to speak with her. Just an ellipsy NPC. Let's see. I did the dishes, fed the heads, cleaned the cupboards, cleared the pool. To vždycky dič, ne? Když se s ní bavíš. Child, your father fell to you as once his father fell to him. Although you were substantially more merciful. I know it is a bitter victory at best. Though, tell me, what transpired subsequently that you have... I did. She was there. Já musím ještě petnout Serba, aby mi dal svůj item ideálně. I had so little time with her. I can't survive up there for very long. Why didn't you tell me I'd just die no matter what? Oh, my child. I say this seldomly, but I did not know. Or I did not wish to believe that the service would have such an effect on you. But it seems you share your father's fate after all. My father's fate? But he is smugly waiting for me every single time I make it there and seems quite healthy by then, all in all. Though maybe the farther we get from this realm, the worse we get. Because he cast his lot, inheriting Serb ti dá povolenku na N jako item, když mu dáš nektar. Čet! Nevím, jestli tady s tomu můžu věřit. Máš to, ty na tom máš 50 hodin, je to real? Tell me something. If you knew that you could only see Persephone for but a moment's time, would you still make the journey to her there? Yes. Yes, I would. I had so many questions left for her. Then go and ask them, child. Okay. As mortals do. Tohle je ta mrcha. Zagreus, please tell me that the rumors are untrue. You really vanquished him. Have you completely lost your mind? You're going to destroy this blasted house. Come on, Meg. Father had it coming for some time. What's your concern besides? The house is safe. He's not going to take this lying down. He'll find some way to take it out on you, on all of us. You watch yourself or all of us will pay. I will not let that happen. Mám nějakou rybu, kterou potřebuji vyměnit. Here's all I caught. 40 bodů na rekonstrukce.